finále štok a round 2. Tak toto byla pravá ukázka fair play. Tak to by se nějak mělo jezdit. Vidíte krásný a čistý souboj Radka Fleka a Marka Černého. Oba jedou pod vozek Jakomo. Třetí jezdí Kája Novotný. Ten jede pod vozek Tamia. To ještě nezměnil. Opět pokus o předjetí, malinká chybička Marka. Pořadí se nemění. A teď to bylo čisté, krásné. Poklička to možná rozhodne. Podíváme se, co se děje na dalších pozicích. Radek Flek už má poměrně velký náskok. A Marek Černík má technické problémy a pravděpodobně končí v této jízdě.
člověk dojíždí své vítězné kolo. Takže budu to dělat na finále, jak jsme tu